Krásný den, milí diváci. Vítejte v dubnové předpovědi od Roberta Policara. Ahoj, buď u nás vítám. Ahoj. Všichni už víme, že jsi výborný astrolog, vykládáš výborní karty a sny a těšíme se na tvůj výklad na duben. Jak ty vidíš tu svižnou energii berana v dubnu a snad doufám, že trochu sklidňující energii býka? Jo, sklidňující energie býka, si myslím, že oboje, co jsi řekla, tak je na místě. Protože vlastně v dubnu vládne ty první dvě dekády, že do toho 20. zhruba, tak je tam energie berana, ohnivá, bojovná. A myslím si, že i vlastně ta situace, která ve společnosti je, tak vlastně vytváří ten tlak, který vlastně už jako ty lidi jako ne vždycky jako dokážou sníst, takže to může vyvolávat právě tu potřebu na to nějak reagovat a jít si víc za svým, jako jít za svýma osobníma potřebama, jo, což bylo i tématem vlastně té jarní rovnovednosti. A řekl bych, že do zhruba 16. dubna to může být poměrně náročný. Jo, jako, jo, je to čas, který může být dobrý, ale bude hodně jako nebude bez boje, jo, protože vlastně je tam novoluní v Beranu je 12. dubna. Ano. A tam je konstelace kvadratura vlastně Slunce, Luny na Pluto, jo, takže je to vlastně takový to téma, kdy vlastně lidi třeba si uvědomili, co chtějí a teďko naráží na ty překážky, protože v podstatě něco je zvenku nepouští, jo, ať jsou to nějaký různý zákazy nebo zákony nebo cokoliv jiného, nebo i třeba finanční omezení, ale i třeba názory jako důležitých lidí v rodině. Jo, tady se hodně bude léčit ta autorita, jo, protože Slunce Pluto je většinou jakoby téma jako negativního jakoby zneužití jako energie otce. Jo, že vlastně někdo má moc, jo, a vlastně třeba dejme tomu máte šéfa, jo, který vás třeba z nějakých důvodů prostě, když ví, jako, o co vám jde, tak vám to prostě z té pozice síly jako nedovolí. A vy si to musíte s sobě nějak jako vyřešit. To, že vlastně vás někdo nepouští, nějaká osoba, jo, nějaká síla přes někoho. Takže ženy třeba můžou víc řešit vztahy s partnerama, s mužema, může se léčit ten otcovský princip. Jo. Mm-hmm. A je to hodně o energii solar plexu, takže lidi vlastně můžou právě docházet takovému tomu pocitu, že na to nemají, že vlastně jako jsou k ničemu. Jo. A nesmí si právě nechat. Jo. Je právě důležitý, aby vlastně ten beran jako byl věrný těm svým jako tužbám a prostě si našel cestičku. A pokud to někde nejde, protože je tam prostě někdo, kdo je prostě hodně složitý, tak prostě tu energii zase nasměrovat tam, kde to jde. Jo? Třeba si jít zaběhat nebo zavolat někomu, s kým se člověk rozumí a opravdu si jako zabojovat za ty svoje cíle. Jo? Protože podle máju začíná období od 4. do 16. období smrti. Do toho vlastně to je jako poměrně náročný období, kdy vlastně lidi vlastně jako si víc uvědomují to, co mají v životě změnit a samozřejmě tu možnost něco změnit mají. Do 16. dubna. No, 16. dubna. A je to podporovaný právě tím aspektem Slunce Pluto, protože vlastně tam toho 12. je vlastně novoluní, ve kterém ty světla budou v kvadratuře na Pluto. Takže tam bude obrovská zkouška té osobní síly. Jo, jestli člověk vytrvá vlastně v těch svých cílech a tužbách, a ten svět může se trošku potemnit, jo? Může člověk mít pocit, že prostě jako život nepřeje, jo? Že je to všechno špatně. Jo? A tyhle ty myšlenky je potřeba vlastně jako proti ním zabojovat. Ani ne jako proti ním, jakoby spíš tu energii nasměrovat k tomu, co zrovna je třeba pro vás, co vás baví, co vás těší. Jo? Vlastně věnovat se svým koníčkům a intenzivně jako jednat. Jo? Určitě nedoporučuji nic nedělání. Protože pro berana je nic nedělání obrovský trest. Jo? Většinou člověk, který je rozen ve znamením beranu a nic nedělá, tak má problém. Jo? Jako když bík nic nedělá, tak problém nemá, ten je spokojený. Ale pokud beran nic nedělá, tak ten problém má. Protože beran vlastně se realizuje skrze činnost. Jo? Protože pořád jako vládne ten oheň. Takže je dobrý se nenechat zastavit. Jo? Pokud někdo něco někde zakáže nebo něco nepůjde,
tak najít cestu, kde to lze. Mm-hmm. Jo, vždycky někde je. Jo, a je dobrý se otevřít těm novým začátkům, definovat si, co člověk chce změnit a žít jako tak, jako, jak chcete třeba žít za 10 let. Jo, prostě, i když to ještě nemáte, tak prostě jako, na tom pracovat vlastně na té vizi, kterou vy chcete, která ještě není zrozena. Protože nejhorší stav té smrti je ten mezistav, kdy vlastně to starý končí, nový ještě není vidět a ten stav mezi je nejtěžší. Jo, ale v tomhletom stavu je důležité, jak to bývá v pohádkách, projít prostě jakoby tím podsvětím a neotáčet se dozadu, jak to často bývá. Jo, nesmí se otočit dozadu, aby nechytla ta minulost, jo, ty pocity v minulosti toho člověka naspátek a nezadrželi ho vlastně v té nečinnosti. Takže je dobrý si uvědomit, čím člověk chce být, jo, uvědomit si třeba ty touhy a cíle, které si člověk uvědomil na jarní rovnodennosti, a brát to do 17. dubna jako zkoušku, jo, že je dobrý prostě odpočívat až večer, jo, prostě ráno vstát, jo, udělat si nějaké cvičení, třeba pětibetianu nebo nějakou sestavu, dát si studenou sprchu a vlastně tvořit to nový, jo, tvořit tu budoucnost. A nezávisle na tom, jestli se to daří nebo ne, prostě udělat to nejlíp, jak člověk dovede a večer poděkovat, ulehnout a odpočívat, ale během toho dne doporučuji opravdu zabojovat. Jo, vlastně fakt každý den být vlastně v tom procesu toho duchovního bojovníka, jde to i s tím archetypem Berana, protože Beran je bojovník, takže je dobrý prostě se nevzdávat. Jo. Pokud člověk lehne, tak zase stát a znova. Jo. A pak už je lepší čas od 17. tam vlastně jako zase naopak může být velká odměna. Ono i do toho 16. to může být dobrý. Pokud se nenecháte vtáhnout jakoby tou minulostí dozadu, tak to může být výborný. Pokud máme autority vyřešený, že jo? No, pokud ty autority, přesně, tak to může být skvělý. Jo? Takže pro někoho to může být, jo, konečně vytvářím to nový, cítím se skvěle, ale pro někoho to může být, zase něco chci a zase se mi to nedaří, zase tady někdo mi jako něco brzdí a vlastně člověk může mít sklony vlastně to vzdávat zbytečně. Jo? Takže nevzdávat se. Jo? A když to člověk udělá, tak to může být jako velmi plodné 14 dní. A od toho 17. 29. dubna, tak podle máju začíná období kavaku, deště, což je vlastně plodný déšť, jo, kdy vlastně zase jako do života vstoupí jako vyšší vůle. A pokud člověk opravdu vlastně předchozí dny v období smrti vlastně se nevzdal, tak tam přijdou plody. Jo, tam přijde odměna podobě nějakých různých synchronicit, zázraků, různých setkání s lidma. Jo, člověk může jako v tom dubnu očekávat vlastně ke konci toho dubna mnoho zázraků i skrze sny. Jo, je to zase jako takový jako hodně jako plodný období, kdy vlastně se může hodně dařit. Lidi se můžou zase jako hodně i rychle vyléčit. Jo, což to období smrti je právě těžký, takže tam se dá očekávat, že to je třeba v rámci té třeba pandemie, tak to nemusí být úplně optimální. Jo, ale vlastně potom, zase potom 17. si myslím, že jako zase tam bude příval jako té pozitivní energie a pak až bude vlastně v té poslední dekádě mít vliv bík, jo, tak příroda ožije. Jo, čeká nás i další svátek, jo, Beltain, vlastně, jo, to je další jeden z těch 8 hlavních svátků, takže čarodějnice. No, 20. čarodějnice, takže je to ohňový svátek, takže zase tam člověk může nabrat tu sílu, více propojit se zemí. A říkám, sny můžou být živý, můžou být různý náhody, setkávání, jo, zase taková úleva, zázraky se můžou dít. Jo, takže vlastně jako do 17. bych byl bojovníkem. Jo, po 17. bych se otevřel, ustoupil bych stranou a dal bych vlastně jakoby to, co ten svět mi zase jako chce přinést. Mm-hmm. A dal bych ty znamení. Jo. Víc bych se jako zaměřil právě na ty synchronicity, kterých může být hodně. A kavak, ten déšť, to období deště od toho 17. 29. tak je to o pozornosti. Že to, kam pozornost dáte, to roste. Ta energie plodí, jo? Ten déšť je plodný, takže vy, když se zaměříte třeba na cvičení, tak najednou máte výsledky. Jo? Když se zaměříte na svou nějakou finanční stránku, jo, tak najednou to
jo, na nějaký projekt, tak poplyne. Mm. Jo, takže je to hodně od té pozornosti. Tý hojnosti. Jo, od té hojnosti a od té pozornosti. Protože samozřejmě každý archetyp má svou stěnou stránku a když se člověk bude zaměřovat na katastrofální myšlení, což jsme si povídali, že tenhle ten rok je opravdu i o tom, že se probouzejí takový ty jakoby existenční strachy a to, co bude, protože vlastně člověk nevidí, vidí spíš takový ty temný scénáře, jo, tak vlastně, když tam člověk bude furt pozorností, tak se převibrovává do této úrovně a samozřejmě se pak tvoří ten svět. Takže je hodně dobrý vlastně jako vědět, že spousta lidí má tenhle ten způsob vnímání a spíš se zaměřit opravdu na to plození té budoucnosti. Jo? Třeba začít věnovat energii projektům, který třeba jsou nápomocný matce zemi, nebo jsou to skvělý jako projekty pro zlepšování nějakých vztahů mezi lidma. Prostě dávat tu pozornost něčemu, co má hodnotu. A samozřejmě bík je zase zemská energie, takže vlastně je dobrý se víc uzemnit a začít víc řešit to, jak se cítím nohama na zemi, jestli se cítím v bezpečí, jestli mám dostatek peněz, jestli se nebojím o svou budoucnost a tyhle témata. Je dobrý jim dávat čas a prostor, aby člověk vlastně to zlepšoval. Jo? Takže být hodně v přírodě, zvyšovat si sebehodnotu, protože často nebo to období těch prvních 14 dní je tam velký tlak na tu sebehodnotu a v té druhé části dubna se zase to může vyléčit. Jo? Takže to může se to hodně zvýšit. Jo? A vnímám to jako hodně pozitivní čas pro lidi, který právě samozřejmě ale se k tomu nějak postaví v té první části dubna. Takže ten duben je vlastně jako první část, bych řekl, taková temnější a světlejší bude v té druhé části. Jo, takže takže bojujeme za svou svobodu, za své světlo. A ještě vlastně třeba co se týká toho těla, tak je dobrý právě ho vyživovat zdravým jídlem, pečovat, pravidelně cvičit, vlastně jako tu pozornost tomu tělu dávat, jo, smýšlet o svém těle hezky, jo, třeba jo, pokud třeba někdo má rád Louise Hay, tak vlastně opravdu jako mluvit těm orgánům, usmívat se do nich, mít vřelý vztah k tělu, prostě nemít k němu nějak jako negativní vztah. A v projektech, v práci je dobrý se otevřít novým myšlenkám, ideím, technologiím, prostě nebát se nových věcí, nových projektů, nových nápadů. Je to příznivý čas něco začít, takže vlastně od toho 17. do toho 29. opravdu jako nebát se inovací. Jo, a vlastně otevřít se jako lidem, jo, a spolupráci. To prostě je jakoby skvělý čas. A ve vztazích starat se o ty lidi, kteří jsou pro vás důležitý. Jo, protože zase, kam dáte tu pozornost, to roste. Ale jak se říká, co sejde z očí, sejde z mysli. Takže pokud prostě máte někoho rád, ale ani mu nezavoláte, nebo prostě ten kontakt neživíte, nezalýváte tu kytku, tak on vlastně, jo, se to nahradí někým jiným. Jo, takže je dobrý právě zalévat tu pozornost, jo, uvědomit si ty lidi, kteří jsou pro vás hodně důležitý a dávat jim tu pozornost, zavolat jim. A co se týká ducha, tak odměny. Jo, pro někoho odměny, pro někoho silné uvědomění a je to... Kavak je někdy déšť, někdy bouře. Jo, takže bouře je to tehdy, kdy člověk nebyl v souladu s duchem, jo, tak blesk, jo, prostě rána holí. Jo. Když člověk jako udržuje jako kontakt se zdrojem milost. Jo? Jako může tam být prostě zázraky a milost. Jo? Takže zase, co si člověk, jak se k tomu postaví, takový to pak má. No, takže 27. je úplněk dubna, úplněk ve štíru, jo? Což je silný úplněk, protože třeba tuhle tu konstelaci měl Buddha, jo? Že to byl bík s lunou ve štíru. Jo, proto vlastně ten jeho příběh krásně tuhletu konstelaci odráží, že vlastně bík žil jako v hojnosti v paláci. A on, jo, i tak vypadal. No, zpočátku, a pak právě ten, že vlastně on hodně řešil tu smrt. Ta hojnost na tom těle byla vidět. No, jo, jo, hlavně ze začátku, jo, třeba jako když byl ještě právě, on vlastně žil v obrovské hojnosti, jo, a potom vlastně když viděl vlastně smrt
vlastně starý lidi a nemocní lidi, tak se, jo, tam, najednou se tam dostal ten štír, že to prostě jako jenom nějaký, jako nějaká poza, jo, ta hojnost, jo, že mm-hmm. vlastně, takže jo, to trápilo, jak to, jako, že vlastně ty, že ten život není jenom hezký, ale že tam je prostě i ta druhá strana a že je pomíjivý hlavně. Jo, takže vlastně ten úplněk může být velmi silný pro nějaké jako duchovní uvědomění, seřazení si hodnot vnitřních i vnějších, jo, kdy vlastně člověk se může zamýšlet nad tím, jak si vydělává a jestli to ten způsob, jakým si vydělává, i odráží to, čemu věří. Jo, takže vlastně tohleto téma jako je během tohoto úplňku jako otevřený a člověk si zase může seřadit ty vnitřní a vnější hodnoty a uvědomit si, co vlastně jako v této oblasti chce. A říká se, že bík a štír jsou většinou jako velmi vášnivý znamení, jo, co se týká jako sexu. Jo, jako bík je hodně tělesný a štír je hodně, vlastně, že se přes tu sexualitu transformuje. Jo, takže vlastně ta kombinace může vyvolat samozřejmě i větší potřebu vyjádřit lásku. Jo. Takže to může jakoby, s lidma ty dny jako docela hýbat. No, budeme se těšit. Každopádně, Roberte, já ti chci moc poděkovat. A samozřejmě se těším na květem, na pokračování s tebou. A věřím tomu, že květem bude takový trochu odlehčenější, že ty témata budou lehčí v květnu. Tak jsem zvědavá. Měj se krásně, ať se ti daří. Taky, ať se daří.